Vítám vás u dnešního rozhovoru, ke kterému jsem si pozvala Aničku Burdovou, členku onlineového klubu Unique. Ahoj Aničko, dobré ráno. Ahoj a dobrý den. Já hned na start mám na tebe otázku. Ty jsi v průběhu toho minulého roku až teď do prázdnin byla členkou mého klubu Unique, který byl online. Probíhal přes aplikaci Zoom a měli jsme takovou základnu ve facebookové skupině. Já bych se tě chtěla zeptat, co bylo to tvoje proč jsi do toho klubu vlastně vstoupila? Co tě v tu dobu nejvíc trápilo? Tak takové to moje proč, to jsi byla ty. že, jsem, že jsem chtěla být tak nějak jako v tvém okruhu, protože už se známe pár let, už jsme spolu pár věcí řešili a ohromně mi to pomohlo, takže jsem si říkala, že jako další příležitost, jak spolupracovat s tebou, vítám. A co jsem řešila, těch věcí poslední roky je docela dost, co se mi sype na hlavu, ať v osobním životě, tak i v pracovním životě. Takže jsem vnímala vstup do klubu jako možnost, jak prostě se ve spolupráci s tebou zase nějak rozvíjet, posouvat a jak být v okruhu nějakých dalších žen třeba, které řeší obdobné věci, že má člověk takový dobrý pocit, z toho, že jako na ty věci není sám, že i ostatní něco řeší a mnohdy jsou to takové aha momenty v tom, že zjišťuješ, že nejenom ty máš nějaký trable, ale i ti ostatní řeší třeba něco podobného, takže se potom tak jako hezky dávají dvě a dvě dohromady, ta kolečka těch informací do sebe zacvakávají a všechno najednou člověk vnímá úplně jinak. Děkuju. Byla nějaká, nebo měla jsi nějakou obavu, než jsi vstupovala do toho klubu, nebo tak nějak už měla představu, co a jak tě asi čeká? Protože něco jiného je, když spolupracujeme jedna na jednu, je to takový čistě soukromý prostor, takže já to teďka směřuju tou otázkou k tomu, jestli se zbála té práce v té skupině, takovému tomu otevření se, protože troufám si říct, že v tom klubu se nám loni podařilo všem ženám, co tam byly, bez ohledu na to, kdo jaké máme nastavení, se hodně otevřít. Probírali se níterné věci. Tak jestli tam byla při tom vstupu nějaká ta obava, nebo si to tak nějak měla zmapované? Já jsem obavu neměla, protože já jsem poměrně otevřená a nemám problém na sebe říct ledacos, takže brala jsem to i tak, že ty prostě to pole, který vytvoříš třeba kolem té skupiny, toho klubu, takže jsem měla naprostou důvěru v to, že tam bude ten bezpečný prostor. Takže dá se říct, že se to naplnilo? Určitě, 100%. V průběhu toho času, jak jsme spolu byli v tom klubu, je nějaká věc, která se pro tebe, nějaká obecná, nemusíš nějak konkrétně, změnila v tvém životě nebo v tvém pocitu toho nastavení? Protože my ten klub jsme jeli s tématem sebedůvěry, sebevědomí a sebehodnoty, tak jestli jsi tam zaznamenala v průběhu toho času nějaký ten progres. Jestli to přišlo postupně, nebo až na konci klubu si řekla, tak teď jako mi něco dosedlo. Jak to máš ty? No, já teda musím říct, že u mě vždycky ty posuny jsou takový horská dráha trošku, jo, Ano. ale myslím si, že to má většina lidí, protože samozřejmě ten posun není lineární, že bychom jako postupovali nahoru, že vždycky tam nějaký zádrhel a nějaký cesty zpátky jsou, nějaký kroky, pády a tak podobně. Což jsem teda ze začátku, právě když jsem vstupovala do toho klubu, tak jsem měla nějak v hlavě nastavený, že jako když překonám tohle, tak už to bude dobrý, jo, a vlastně jsem pořád trpěla takovou představou, že jakmile si vyřeším tohle, tak pak už bude všechno dobrý. No a ono najednou po určitým čase, když člověk si říká, jako tohle už mám vyřešený, teď už jsem fakt v klidu, třeba v nějaký určitý záležitosti, tak ono za chvilku přijde takový, jo, fakt to tak máš, tak já ti tam šoupnu tohle a zkus to. A ten život to přinese, takže už já jsem prostě perfekcionista svým způsobem, takže chci mít všechno hotové, co nejdřív, co nejlíp. A ve chvíli, kdy se tam právě objeví takovýhle zpátečky, tak jsem z toho dost rozhozená a říkám si, proč zase, kde dělám chybu a musím ještě vyřešit tohleto, tamhleto a právě, že ta sebedůvěra potom jde jako dolů, já asi něco dělám špatně, nejsem dost dobrá. Takže ten klub tady v tom neuvěřitelně podpůrný prostředí a neříkám to teďko tady proto, že bych chtěla jako nějak
v rámci tady té reference nějak jako nadsazovat, ale opravdu ten, ta podpora, jo, to zázemí tam je a vždycky tam přijde ten vhled, ať už z tvojí strany, nebo třeba i od ostatních žen, že třeba řeknou, hele Aničko, a co když, nebo já to mám takhle, tak jenom jako třeba ti to něco dá. A on najednou se člověk říká, aha, teď já vlastně nemusím na sebe tak tlačit, teď ono je to v pořádku, že se mi to děje, tak já to teda přijmu jako něco, co mi má něco odzrcadlit a nebudu to brát jako strašný problém a že jsem někde selhala. Takže třeba tady v tom vnímám teďko za ten poslední rok obrovský posun, že jsem konečně pochopila, ono se to samozřejmě ve všech těch osobnostně rozvojových a ezoterických směrech říká, že člověk jako nemá na sebe tlačit, má být na sebe hodnej a přijímat se takový, jaký je, ale v určitou chvíli prostě člověk je příliš sebekritický a padá mu to sebevědomí. Takže tady v tom jsem se posunula, že teď vím, že i když se děje něco, co není úplně OK pro mě, takže to není moje selhání a že spíš sleduju tu situaci a čekám, kdy mi to dosedne. Aha, to vlastně mi mělo říct tohleto, tak super, jedeme dál. Mně se chce říct nic jiného než krásná práce, protože tohle není ani tak o mně, ale o tobě a o tom, jak jsi k tomu přistoupila. Takže ti moc děkuju za tohle sdílení. Máš pocit, nebo stalo se někdy něco v tom klubu, co si třeba nečekala, co pro tebe bylo takové úplně nové poznání, nebo nějaká z těch cvičení, co jsme dělali? Je tam něco, co pro tebe bylo nečekané, nebo to tak svým způsobem pro tebe prostě plynulo jedno s druhým, to, co se tam dozvídala, to, co jsme dělali? No, ono těch aha momentů bylo spousta a v ten daný okamžik mi to dalo strašně moc, ale teďko jako tím, že těch zásadních průlomů v tom mým vnímání určitých věcí a zjištění sama o sobě, i v kontextu třeba společenským a tak dále bylo víc, tak asi teďko jako nedokážu vypíchnout třeba jednu věc, ale třeba prostě, když jsme dělali teďko někdy na jaře nebo na začátku léta nějaké cvičení na rodové linie, tak já jsem měla pocit, že tam mám největší zádrhele třeba v té ženské rodové linii, že velký zátěže. A teďko jsem prostě zjistila při té jedné práci, že jsem opomenula tu mužskou a bylo to ohromně silné, to, co jsem si tam prožila, bylo to pro mě velké zjištění a musím říct, že se tam jako dost věcí, ještě teď mě to jako dojímá, že se tam dost věcí uvolnilo, takže když si člověk myslí, že už má něco vyřešeného, tak vždycky prostě přijde něco, co otevře zase ty dveře do nějaké další komnaty a i když je to v první chvíli takový šok, tak ale je to neuvěřitelně posouvající. Děkuju. Aničko, chtěla bych se tě zeptat. Já jsem se snažila ten klub pojmout tak, aby jsme nešli do přehnané analýzy, aby jsme se snažili nejít jako vyloženě po povrchu a jenom to takhle šolichat, ale aby jsme šli takovou nejjednodušší cestou, klidně snesu i kritiku. Máš pocit, že se mi to podařilo, nebo bys tam ještě něco vylepšila, protože jsem se vás snažila moc těma technikama nezahlcovat, spíš jsme jeli ta cvičení prožitková, vizualizační, pak jste si s tím mohli pracovat a pár úkolů tam teda bylo, ale tam se mi líbilo, že jste do toho všichni šli a řekla bych, že tam já u vás vnímám největší posuny, protože ne pro každého je se do toho pustit, tak jsem byla ráda, že jste se do toho pustili, protože žádná povinnost v tom nebyla. Jak tohle vnímáš ty jako účastnice? Mně to vyhovovalo naprosto, protože mě prostě vždycky fascinovalo, když jsme začínali ten klub, nemyslím teď jako začínali úplně, ale vždycky to naše další a další setkání, když jsme to otevírali tím sdílením. A teď prostě najednou jsme zjistili, že všechny řešíme něco, co spolu na nějaký podpovrchový úrovni tak jako souvisí, jo? Že tam byla určitá provázanost a ty si vždycky říkala, no to, co já mám pro vás pro dnešek připravený, tak to řeší přesně tohle, jo? Že jsem si říkala, to je neuvěřitelný, jak prostě se ti to dokázalo se skládat, že opravdu to bylo neuvěřitelně aktuální, že vždycky
ta práce se trefila přesně do toho, co jsme potřebovali. A že nám to jako mohlo otevírat právě zase ty oči v tom, co se nám děje a uvolnit to z nás nějaký ty bloky, bolesti a tak dále. Takže pro mě to bylo jako adekvátní vždycky. Jo? Nemůžu říct, že by tam bylo něco, co by mi vadilo. Naopak, jako třeba některé ty výzvy, které jsme tam měli, takový jako dlouhodobější, že jo, tak jsem si říkala, tyjo, tak na to se fakt těším, co mi to přinese. A potom, když se člověk třeba podíval, já nevím, po 10 dnech, po 3 týdnech zpátky, tak si říkal, tyjo, to vlastně neuvěřitelný, jak jsem to vnímala na začátku, jak to vnímám teď. Jo, já nechci být zase úplně konkrétní, protože pokud někdo vstoupí do toho klubu, tak abych jako nevyzradila úplně, že tam jsou ne nějaký překvápka, jo, nějaký výzvy, že by to byla nějaká soutěž, ale prostě má to svůj účel a nechci to tady úplně provařit, takže jo, vždycky mi to dávalo smysl a vždycky mi to fungovalo. Já jsem tady ta cvičení zařazovala právě s tím ohledem, aby jsme nejeli jenom takovou tu mentální stránku, ale aby jsme šli takzvaně do akce a abyste vlastně byli motivováni k tomu něco v té své realitě změnit. Takže ten náš klub, aby někteří nenabili pocitu, že jsme si tam vlastně jenom povídali a sdíleli, bylo to o tom, že jsme jedna druhou podporovali, nebo tak jsem to aspoň vnímala. A to bylo i náplní toho klubu, aby to nebylo o mě, hele, tak Hajková něco vytvořila, ale o tom, aby jsme se tam natolik zžili a sladili, že budeme podporovat jedno druhou právě v těch krocích v té hmotě. A já úplně teď mrazí, když si vzpomenu, jak některá ta naše sdílení skončila salvou smíchu, který trval třeba 15 minut, kdy jsme nebyli schopni si říct vůbec nic, protože někdo něco řekl a už to jelo jako lavinovou vlnou. Takže to jsem si tam já zase s váma opravdu moc užila, protože ten náš klub, aspoň si myslím, nebyl o vážnosti, i když jsme vážná témata probírali a se vším respektem. Ale mně se líbilo, že se nám podařilo dát dohromady skupinku a podle mě se vždycky sejdou prostě ti lidi, kde si má ten jeden co druhému předat. Že jsme si to užili i v té stránce toho odlehčení, toho humoru, toho nadhledu, že jsme se najednou na ty svoje problémy začali dívat na některé úplně jinak, když to v ten daný okamžik šlo. A ještě se tě chci zeptat. Já jsem to popsala ze své strany. Jak vnímáš atmosféru v klubu zpětně ty? Jak jsi to vnímala ty, která jsi byla součástí? Ty jsi tady už něco naznačila o tom, že jsme se vzájemně podporovali, doplňovali, ale jestli bys to ty mohla nějak shrnout z toho tvého úhlu pohledu jako účastnice. No já jsem chtěla k tomu, co jsi předtím říkala, jenom dodat, že s tebou to jinak než s humorem nejde. Takže opravdu legrace, myslím, že jsme se všichni sešli tak jako podobně naladěný, takže legrace někdy stačí jedna pouhá zmínka a prostě někdo něco připodotkne a už to jede. Ale nebylo to samozřejmě jenom o tom veselí, protože tak jak různý ty směry dneska mají trošku tendenci nás strkat do toho, že když se necítíme dobře, že to není úplně v pořádku a že to máme řešit. Nebo oni nás k tomu možná nestrkají, ale my to tak mnohdy nesprávně chápeme. Tak samozřejmě to nebylo vždycky jenom veselý, protože přece jenom byli jsme spolu rok a každá z nás si tam řešila hlavně třeba na té osobní úrovni teďko dost zásadní věci, vztahový, rodinný a tak dále. Prostě tak, jak ten život jde, tak to přinášelo s sebou i ty zásadní okamžiky, co jsme si každá řešili ve svých životech. A jako už jenom to, že moc si otevřeně s někým poplakat. Jo, člověk si připadá někdy sám. Já to mám dost často, že jako mám okolo sebe pořád hodně lidí, mám spoustu přátel, ale asi nemám jako nikoho tak blízko třeba tady v tom svém prostoru, ve kterém žiju, za kým bych šla a svěřila se mu, vylila to srdce, vybrečela se a už vůbec jako nemám tendenci brát do ruky telefon a někomu zavolat, hele, prosím tě, mě teď úplně není OK, můžu si s tebou popovídat, vybrečet se ti takhle do telefonu. To samozřejmě většina z nás jako asi neudělá, když někoho takového opravdu nemá.
Takže ten klub tady v tom zafungoval pro mě třeba naprosto 100% taky. Ne, že bych si říkala, jako je zítra je klub a konečně se tam holkám jako vybrečím, takhle to nefungovalo. Ale že jsem prostě věděla, zítra zase vpluju do toho prostoru, ve kterým je mi dobře, protože i když jsem tam šla zrovna s nějakým nastavením, že mi fakt jako není dobře, tak najednou se to tam nějak rozpustilo, ani jsem kolikrát nevěděla jak, ale byly i situace, kdy opravdu někdo načal nějaký téma, pak jsme začali prostě hromadně sdílet a poplakali jsme si všechny a výsledkem toho byla obrovská úleva a ten pocit té sounáležitosti. Takže funguje to po všech stránkách. To jsem ráda, že jsi to takhle hezky si prožila v tom klubu a vnímala. Ne, že by to člověk nevěděl, ale přece jenom jiné to je, když to řeknu já, která klub vedu. Já jsem ráda, že to sdílíš ty, která si toho byla přímo účastná. A kdybys měla ten klub, to, co jsme tam dělali, shrnout do 3-4 slov, jaká slova by pojmenovala to, co ti ten klub přinesl? To hlavní z toho pro tebe. Mně tam těch slov jde úplný vodopád, jo, ale... Hrň to. Ale práce, sounáležitost, posun. A pak mě napadlo ještě jedno, ale to by ostatním nic neřeklo, takže to si necháme pro sebe. Nemyslíš čuličky? Myslím čuličky. To je... To jsem právě nechtěla říct, protože jsem věděla, že bych nám to tady úplně zbourala. Takže ti z vás, kteří chcete vysvětlení a prožití pojmu čuličky, doporučuji přidat se k nám do klubu, protože tohle je takový náš, já musím trošku uklidnit, spouštět si mechanismus přívalu radosti, který se od někud vynoří a trvá pak docela dlouho. Takže Aničko, ti za to moc děkuji. No není zač, no. No a takhle nějak to u nás prostě probíhá. Ještě slabý odvar, jako. To je jenom tak jako. Ještě bych se tě, Aničko, na závěr chtěla zeptat, pokud některou ženu láká vstup tady do toho našeho klubu, co bys jí vzkázala? Co je tvoje, proč, co jsi navnímala, proč do toho klubu vstoupit? Kterým ženám bys doporučila vstoupit do tohoto klubu? Protože ta naše setkání jsou docela pravidelná, je to 4krát do měsíce, jsme spolu zhruba tak hodinku a půl až 2 hodinky. Z každého setkání je záznam, je tam potom nějaká práce nebo tvorba se sebou do toho příštího týdne. Takže není to jenom o tom, že se setkáme, pokecáme, ale vždycky jsem to směřovala tak, aby byl nějaký úkol, nějaká výzva, abyste se posunuli i v té hmotě. Takže pro koho si myslíš, že tohle je? Je to určitě pro ženu, která se chce dostat blíž sama k sobě, protože my mnohdy nemáme moc času. To jsem si taky uvědomila teď za tu poslední dobu v tom klubu, kdy jsme tam měli různý ty úkoly právě na to, aby jsme se víc věnovali sami sobě, že my máme pocit, že když děláme něco, co nám dělá radost, takže vlastně se věnujeme sami sobě, ať už je to práce, která nás baví, ať už je to něco dělat pro někoho, třeba pro rodinu a podobně, ale suma sumárum z toho vyjde, že vlastně fakticky neděláme nic pro sebe. A ten klub je opravdu příležitost, jak se vrátit sama k sobě, protože v té skupině se člověk najednou vnímá úplně jinak. Otevírá se tak jako sám sobě, když slyší třeba i od ostatních žen nějaký sdílení, tak si najednou jako víc jde sám do sebe a pozoruje jednak svoje pocity, které to v něm vyvolává a jednak tak nějak jako srovnává s tím, co zrovna prožívá on, jak určitý věci vnímá. Takže je to důležitý krok na té cestě k sebepoznání. A asi bych to, jako když jsem tady nad tím přemýšlela, tak bych to třeba nedoporučila ženě, která má pocit, že ještě jako na určitý věci není připravená, že je vlastně
nějakým způsobem spokojená s tím, co žije a má ještě strach jako otevírat třeba nějaký ty 13. komnaty svoje vlastní, tak jako podprahově, což teďko jsem se do toho jako příliš zamotala, nechci to tady úplně rozebírat, jo, ale vnímám, že prostě na té cestě toho osobního rozvoje nebo cestě k sobě samý má člověk určitý okamžiky, kdy ještě k něčemu musí dozrát a není na ty věci připravený. Ale tím neříkám, že by teďko jako se ženy měly zadrhnout a říct si, aha, tak teďko mě tak zblbla, že já vlastně nevím, jestli to takže, protože jsem se do toho opravdu zamotala teďko úplně blbě, ale spíš je ten vzkaz, že můžou třeba zkusit vstoupit a sami uvidí, jo, není to řečeno, že to musí být na celý rok, protože prostě byly ženy, které vstoupily a potom třeba z různých důvodů rodinných, pracovních a tak řekli, že musí třeba dočasně přerušit nebo odešli úplně, ale bylo to naprosto v pořádku, protože nějaký kus cesty jsme si společně prošli, oni nám předali něco ze sebe, my jsme třeba něco jim předali ze sebe, takže i kdyby šlo jenom o pár setkání, tak není náhoda to, že se v tom klubu potkáme a že si tam vzájemně něco předáme, i kdyby to třeba bylo fakt jenom nějaký minimum, ale i tak každý minimum je důležitý. Aničko, já ti obrovsky děkuju za tohle rezime, protože zaznělo přesně to, co bylo potřeba. A jsem ráda, že jsi to tam zmínila, ty jsi mi to úplně vzala z pusy. A dobrá poznámka je, že, to jsem si vůbec neuvědomila, že to možná lidé neví, že se neupisujete k tomu být se mnou celý rok a jít celoroční cestu. To členství je vždycky na měsíc a po tom měsíci každý může zvážit přesně z jakýchkoliv důvodů, jestli chce pokračovat dál, jestli nechce pokračovat dál, jestli přerušit. A to přerušení, to jenom zase z toho mého úhlu pohledu, já mám sice daný nějaký rámec toho, co tam chceme probrat, ale to přerušení někdy pro člověka opravdu není na škodu. Já jsem zastánce toho, Anička to tam i zmínila, aby každý jel podle své aktuální potřeby. O nic nepřijde, protože i když něco vynechá, naskočí, to je moje zkušenost, přesně v okamžiku, kdy on sám to potřebuje. Aktivuje se tam téma, na který on je připraven, takže není to nic proti ničemu, ničemu se nezavazujete dlouhodobě, je to vždycky na měsíc, můžete pokračovat, nemusíte, takže tímto vás, Aničkou, zveme do našeho klubu, který zase začne od září. Z každého setkání vám zůstane nahrávka, takže kdykoliv se k těm informacím můžete vracet. A já teď zpětně, když jsem se ohlédla, máme tam 40 nahrávek za těch 10 měsíců a úplně mi to udělalo takovou radost, protože je to takový vlastně osobní seberozvojový kurz, ve kterém ale neřešíte obecná témata, ale vždycky to, co se dotýká vás. A mně se na tom líbilo, Anička to tady taky zmínila, že i když tam každý přišel na počátku s nějakým jakože rozdílným tématem, vždycky se to na nějaké úrovni propojilo, takže spousta těch žen, a to pak je i na těch nahrávkách, došla k tomu, že tohle já vlastně taky řeším, nebo tohle jsem potřebovala slyšet, tohle mi zarezonovalo, tohle mi dává smysl, nebo to byla moje další otázka. Takže vždycky se, jak jsme všichni v tom jednotném poli, opravdu ty energie propojí, a vždycky se najde ten společný prvek, který svým způsobem přinese informaci všem. Takže já ti moc děkuji za tohle setkání, děkuji za tvé sdílení a těším se, jak spolu budeme pokračovat dál. A vás všechny pozývám buď to přímo k návštěvě klubu, nebo pokud máte jakékoliv otázky, neváhejte mě kontaktovat, velice ráda vám je zodpovím. Takže ještě jednou děkuji a mějte všichni krásný den. Taky děkuji a těším se na každou novou duši v našem klubu. Ahoj.